jako nejblíž tady máme Olomouc, jo, byl tam, vyzkoušel si to, tak on nám v té anketě nájde ty výsledky, ať je to... Šampionsnej se! Takže já mu dávám tady seč, takže on nám to řekne, takže na třetím místě máme. Na třetím místě se umístil Ladislav Zajíček, který dohromady získal 6 hlasů, tak najdeme na druhé místo. Na druhém místě se umístil Dalibor Kvapil. To tady jeden máme, nevím kde, ale jedeme na první cenu, kterou první cenu dostane tady tu krásnou flašku. A tu máme první cenu toho. Ondra Pluskal. Tak, Ondra Pluskal tady není, ale tady jeho holka, zástupkyně, takže my gratulujeme. Získal dohromady 8 hlasů. Děkujeme všem za podporu této ankety a doufám, že všichni příznivci Arsenalu Loučany nás budou podporovat a i to ty kluci, kteří si sem tam na to hřiště, jak Čoupa a i vedle branka s námi ještě už zamůže, ale zkouší to, na příště si zahrát. Doufám, že taková partie vždycky zůstane momentálně Loučanej na hřiště. Děkujeme, že jste se zúčastnili té ankety. Přeju vám příjemnou zábavu na ten plese do konce toho plesu a doufám, že nás přijdete podpořit i příští rok. Asi Naďo! Do konce přidávám slovo tady Trifidům, ať se jim daří a já vám říkám dobrou